Eric Smith se odseděl 28 let za vraždu čtyřletého chlapce, kterou spáchal v roce 1993. V únoru tohoto roku, tedy roku 2022, byl Eric propuštěn. Změnil se, nebo veřejnosti hrozí nebezpečí. Rodiče zavražděného chlapce věří tomu, že by měl Eric zůstat za mřížemi. Rozmluvili se o tom v pořadu 48 hodin od CBS News. Šlo o jejich první další interview, které poskytly od smrti jejich syna Derika. A i z tohoto interview vám budu občas citovat. Teď to však vezměme hezky od začátku. Ale než se pustíme do příběhu, už se vám nikdy nedovolené stalo, že vám byl zamítnut přístup na nějaké stránky? Mám pro vás řešení využití NordVPN, díky kterému můžete změnit svoji IP adresu. Přesměrovat ji můžete v podstatě kamkoliv na světě a díky tomu se vám zpřístupní mnohem více obsahu. Přijde to vhod třeba na streamovacích platformách nebo při normálním prozdání na internetu, ať už doma nebo na dovolené. A NordVPN je více než VPN. Když zrovna nejste připojeni na žádný z jejich serverů, tak si můžete v nastavení zapnout funkci štítu, která vás ochrání před malvérem a podobně. V případě zájmu můžete navštívit www.nordvpn.com lomeno karimi, a momentálně nabízejí dvouroční plán se speciální nabídkou 4 měsíců zdarma. V případě nespokojenosti můžete využít vrácení peněz nebo non-stop bezplatnou zákaznickou podporu. Děkuji vám za pozornost a pojďme na příběh. Ahoj, ještě jednou vás vítám u dnešního videa. Dnešní příběh se odehrává ve vesnici Savona ve státě New York ve Spojených státech amerických. V roce 2010 tato malá vesnice čítala přesně 827 obyvatel. Číslo však neustále pozvolně klesá. A ano, vesnice byla pojmenovaná po italské savoně. Ve vesničce každý zná každého, pokud ne osobně, tak aspoň odvidění. A o to víc šokovaly události, ke kterým došlo 2. srpna roku 1993. Tehdy ve vesnici Savouna žilo 970 obyvatel, mezi které patřila i rodina Robí. Jími členy byli 34-letý otec jménem Dale Robí, který se živil jako tiskař, jeho 27-letá žena Dorín a jejich dvě děti, dva synové. Starší syn jménem Derek, který se narodil 2. října 1988 a o pár let mladší Dalton. Rodina žila na faře kostela Dobrého pastýře na rohu ulic Church a McCoy. Derek byl všemi zbožňované dítě. Byl hrozně milý a šikovný. Rád rybařil s bratrem a otcem, jezdil na kole, rád si hrával s mladším bráškou, kterému před spaním vyprávěl pohádky a těšil se, až začne chodit do školky. Zbožňoval i hraní t -ballu. T-ball je průpravná hra pro softball a baseball určená především dětským věkovým kategoriím. Hlavní odlišností od softballu, respektive baseballu je, že hráč na pálce neodpaluje nadhozený míč, ale pálí míč ze stativu. Díky této úpravě pravidel je hra pro mladé hráče stále živá, dramatická a dostatečně emotivní. Derek T-ball miloval a vynikal v něm. No a dále ve vesnici žila i rodina Smith, Bydleli na West Lamouka Avenue jen asi 1200 metrů od místa, kde žila rodina Robí. Rodiče Ted a Témy Smith vychovávali tři děti. 12-letou dcerku Holly, kterou měli spolu, a Ted adoptoval dvě témíny děti z jejího předchozího manželství. Byli jimi tehdy 13-letý Erik a 16-letá Stacy. Ted pracoval ve výrobě a Témy se starala o domácnost. Ve volném čase trénovala dívčí softballový tým, jehož součástí byly i dvě její dcery. O prázdninách roku 1993 byl v jednom tamním parku Denní tábor. Prostě dětský tábor bez spání, kam děti docházely přes den, a jehož cílem bylo zajistit program pro tamní děti a ulehčit o prázdninách život zaneprázdněným pracujícím rodičům. Jelikož se jednalo o tak malinkou vesničku, na které se nic špatného nedělo, nebo do té doby se tam nic závratně hrozného nestalo, tak rodiče nechávali své ratolesti, aby do tábora v nedalekém parku docházeli pěšky a sami. A v pondělí 2. srpna roku 1993 do tábora šel sám i čtyřletý Derek. Bylo to úplně poprvé, co jeho matka pustila samotného. Předtím ho tam vždycky doprovázela ona. Tentokrát ale opravdu neměla čas. Musela řešit něco ohledně jejího druhého syna a tak Derika pustila samotného. Měla sice strach, ale věděla, že tam trefí, protože tam spolu šli mnohokrát předtím a bylo to jen asi 350 metrů od jejich domu. Bylo to opravdu, opravdu kousek. Dorín uvedla: Bylo to poprvé, co jsem Derikovi dovolila, aby šel někam sám. Bylo to na stejné straně ulice, jen o blok dál. Políbila jsem ho a řekla mu, že ho mám ráda. Konec citace. Derek své mámě odvětil, že ji též miluje, a vydal se do parku. Dorin v některých rozhovorech uvedla, že toto bylo poprvé, co Derika někam pustila samotného, ale v některých zdrojích se píše, že to bylo tak, že Derek do parku docházel se skupinkou dětí. Dorin se prý s Derekem vždycky rozloučila před domem na chodníku a potom se dívala, jestli se potká se svými kamarády, už vložně kousek od parku. Ale v to pondělí 2. srpna ho nechala jít samotného v tom smyslu, že ho takto nekontrolovala, protože musela jít dovnitř domu za svým mladším synem. Takže je těžko říct, jestli to bylo myšleno tak, že Derek šel poprvé sám bez matky nebo jen bez jejího dozoru, dokud nepotkal partu dětí, se kterými na tábor chodíval pravidelně, nebo tedy aspoň, když jeho matka nemohla. Derek byl samostatný a chytrý chlapec. Věděl, že nemá odbočovat z cesty a nemá se bavit s nikým cizím. Když byl Derek na cestě, tak kolem něj ve čtvrt na deset dopoledne projel v autě muž, kterého znal. Soused byl Horn, byl uvedl, že chlapci zamával a jel dál. Krátce na to Derek potkal dalšího člověka. Na k němu přijel 13-letý Eric Smith. Eric hochovi řekl, že by měl jít za částí, jelikož je to zkratka. Derek však řekl, že ne, že půjde po cestě, po které chodívá vždycky. Derek a Eric nebyli přátelé, spíše jen známí. Znali se od vidění, věděli o sobě, o tom, že oba bydlí na stejné vesnici a také věděli, že dochází do stejného parku kvůli dennímu táboru. Ale nikdy se lžně nekamarádili. A proto malý Derek váhal a nechtěl se k Erikovi připojit. Chtěl jít cestou, kterou dobře znal. Erik dál naléhal, ale Derek odmítl i na podruhé. Erik to však nevzdával a řekl, že jít s je super, protože díky tomu Derek do tábora může dorazit dřív než všichni ostatní. Můžu tak porazit všechny ostatní děti, Bohužel, to už nás soutěživého Derika zafungovalo a svolil, že půjde lesem. S kratkou, kterou mu Erik ukáže. V půl desáté Erik do parku dorazil sám. Bez Derika. Ten den hlásili bouřky. Všichni sice doufali, že to chod denního tábora nenaruší, ale pršelo poměrně vydatně a tak toho dne tábor fungoval jen asi hodinu. Zhruba o půl jedenácté se program na ten den zrušil a děti se dali na odchod. Když si Dorín všimla, že prší, tak okamžitě vyrazila pro Derika. Když dorazila do tábora a ptala se po něm, tak jí bylo řečeno, že toho dne vůbec nedorazil. A v tu chvíli Dorín věděla, že se muselo stát něco velmi špatného. Krátce po 11. hodině bylo nahlášeno Derikovo zmizení a začalo pátrání. Smutné zprávy se rychle rozkřikly a kromě státní policii začala pátrat i veřejnost. A pátrání netrvalo dlouho. Tělo čtyřletého chlapce bylo nalezeno ve tři čtvrtě na čtyři odpoledne v lehce zalesněné části jen kousek od parku. Leželo tam, jako by Derek spal na mechu a listí pod velkým hlohem. O pár metrů dál ležela spousta kamenů o velikosti baseballových míčků sebraných ze starého plotu farmy, který byl opodál. Policisté rychle oznámili, že šlo o vraždu a uvedli, že se domnívají, že chlapce zabil někdo, kdo byl ten den viděný, jak ulicemi vesnice projíždí v zeleném pick -upu. Vyšetřovatele zaujala možná spojitost mezi Derikovým případem a vraždou 12-letého Jimmyho Bernardou, ke které došlo o tři roky dříve ve městě Pittsfield ve státě Massachusetts. Derikův pohřeb se konal 7. srpna 1993 a dorazilo na něj přes 700 lidí s tím, že se dovnitř sálu vtěsnalo 150 truchlících lidí i přesto, že je tam jen 100 míst. Derek byl pohřben ve své baseballové uniformě s pálkou a míčem umístěnými v rakvi po jeho boku. Tragédie se dotkla každého, každičkého obyvatele vesnice. Lidé se už necítili bezpečně a báli se o své děti. Do té doby klidně nechávali odemčeno, ale teď už bylo všechno jinak. Základní škola Campbell Savona, kam měl Derek v září nastoupit do školky, oznámila, že po Derekovi nechá pojmenovat své baseballové hřiště. V nadcházejících dnech se Erik choval zvláštně. Rodiná přítelkyně rodiny Smith si hned po Erikově vraždě začala všímat Erikova divného chování. Žena nese jméno Marlene Heskel a uvedla. Erik se mě zeptal, co by se stalo, kdyby se zjistilo, že tu vraždu spáchal nezletilý chlapec. Odpověděla jsem mu, myslím, že by potřeboval vážnou psychiatrickou pomoc. A on řekl, oh, OK. Víte, potom se otočil a odešel. Erik ten park blízko místa činu několikrát navštívil. V tu chvíli jsem si uvědomila, že skutečně může vědět něco víc, nebo něco viděl. Konec citace. Marlene proto neváhala a zatelefonovala Erikově matce, aby se jí svěřila se svými obavami. 13. srpna si pradědeček Erika, bývalý policista, všiml nesrovnalostí v tom, co mu o onom dni vnuk říkal. Došlo mu, že Erik v tom musí být nějakým způsobem zapletený, a nebo minimálně ví víc, než říká. Proto praděda Erika odvedl na policejní stanici v nedalekém městě Bát. A tam se Erik doznal, že Derika zabil. Uvedl, že ráno 2. srpna jel na kole po ulici McCoy, na které bydlel malý Derik. Když chlapce uviděl, tak zastavil a dal se s ním do řeči. Řekl mu, že zná zkratku do parku, která vede skrz les a zeptal se, jestli se k němu nechce přidat. Derik však odmítl s tím, že má zakázáno bavit se s cizími lidmi. Erik se chlapci zeptal znovu a znovu byl neúspěšný, ale když zmínil, že díky zkratce budou v parku dřív než ostatní, tak Derek souhlasil. Když chlapci dorazili do zalesněné oblasti, tak Erik Derika popadl a začal ho škrtit. Někde se udává, že ho jednou paží škrtil zezadu tím způsobem, že měl loket pod Derikovou bradou a druhou rukou ho Erik několikrát udeřil menším kamenem na hlavu. Derek prý zemřel velmi rychle. Poté Erik popadl větší kámen, který vážil přes 11 kg a zasadil jim Derikovi poslední úder na hlavu. Je velmi zvláštní, co Erik udělal potom. Dál házel menší kameny na Derikovu hruď a potom popadl jeho batoh, ve kterém měl Derik svačinu, kterou mu jeho matka Dorín přichystala. Erik vzal ubrousek a nadspal ho Derikovi do úst a Doran na hrudi a hlavě mu nalil kulejt, když se Erika policisté ptali, proč to udělal, proč své oběti doran ran hlil kulejt, tak jim odpověděl, že neví. Že neví, proč prostě to udělal. Tento detail, tyto dva hrozné detaily o tom Kulejdu a Ubrousku, uh, o tom si na moc místech nepřečtete. Ale je to důležité. Je to důležité proto, abychom plně pochopili, čeho se Erik dopustil. A to ještě pořád není všechno. Chtěl se přesvědčit, že je Derek mrtvý, a tak ho zneuctil větví stromu. Chtěl prý vědět, jestli se bude nějak bránit, ale nebránil, a tak věděl, že je po všem. Nasedl na kolo a odjel do parku užít si den. Ale nedalo mu to. Jen o pár minut později se vrátil k Derekově tělu, aby se přesvědčil, že tam stále je a že je chlapec smrtev. Potom se zase vrátil do parku. Po svém doznání byl Erik obviněn z vraždy druhého stupně a byl souzen jako dospělý i přesto, že mu bylo teprve 13 let. Hned 14. srpna 1993 stanul před soudem, aby si vyslechl svá obvinění a tvrdil, že chápe, co se děje a z čeho je obviněn. Hlavní líčení se započalo až 26. července roku 1994. A nešlo o to posoudit, jestli Erik vraždu spáchal nebo ne. Všichni věděli, že ano, šlo o to zjistit, jestli byl v době vraždy příčetný nebo ne, protože jeho obhájci přišli s tím, že nemůže být uznán vinným, jelikož nebyl příčetný. Tohle vlastně zvolili na jeho obhajobu, protože jim nic jiného nezbývalo. Tohle bylo to jediné, s čím mohli pracovat. Tvrdili, že když matka Erika čekala, tak brala lék na epilepsii s názvem Tridon, který velmi škodí plodu a může způsobit psychickou labilitu dítěte. V případě Erika Prýlek způsobil poruchu osobnosti, kvůli které rychle měnil nálady a byl výbušný. Prý se mu uvnitř hromadil stek a ten stek se prý zprvu nijak neprojevoval, ale postupně se hromadil a rostl, až Erik občas prostě vybouchl. Obhajci tvrdili, že Erik má sadistickou stránku, kterou ale nedokáže kontrolovat právě kvůli této poruše. Obhájci soudu předložili posudek od psychiatra, ve kterém stálo, že Erik trpí intermitentní, explozivní poruchou, která se může projevovat právě těmi agresivními záchvaty a nepřiměřenou reakcí na jakoukoliv provokaci, ať už skutečnou nebo domělou. A v dětství se může projevovat žhářstvím, pomočováním, ubližováním zvířatům a ničením majetku. A tohle na Erika sedí ač ho někteří dotázaní popisovali jako milého společenského chlapce, který miloval své prarodiče, rybaření, ježdění na kole a bubnování, tak měl i svoji temnou stránku. Už od mala. Někteří lidé upozorňovali, že se Erik rád pere, rychle se rozčílí a rychle střídá nálady. Ve škole byl víceméně průměrným studentem a občas zlobil. Učitelé sice tvrdili, že nikdy neudělal nic příliš závažného, ale s chováním prý problémy měl. Někteří lidé o Erikovi tvrdili, že byl společenský a chytrý a jiní zase, že se stranil a kamarádil se převážně s mladšími dětmi. Sám Erik uvedl, že byl šikanovaný kvůli tomu, že měl odstáté uši, zrzavé vlasy, pihy a nosil brýle. Objevily se však i zmínky o tom, že sám Erik šikanoval ostatní. Takže kde je pravda? Nejspíše někde mezi tím, podle mě se dělo oboje. Byl šikanovaný, ale když měl možnost, tak chtěl vědět, jaké to je a šikanoval on. Pojďme se teď podívat na to, jaké to měl Erik doma. Majitelka restaurace Savona Diner, žena jménem Lori Elliot, pro New York Times uvedla, že Erikově matce tragédie není cizí. Její dva mladší bratři se prý utopili. Šlo prý o nehodu, ale tento typ smrti je v okrese Steuben akceptován jako součást rizika dospívání na venkově. Každé místo má své nebezpečí. Kousíček od místa, kde Derek bydlel a od místa, kde zemřel, stojí park, nebo spíše hřiště, pojmenované po chlapci jménem Craig Concer. Bylo pojmenované na jeho památku potom, co se na ní zřítil sněhový hrad. Mám dojem, že jde dokonce o ten park, ve kterém probíhal ten denní tábor. Ale nic z těchto událostí okolí vesnice nepoznamenalo tak, jako brutální vražda čtyřletého Derika. Vraťme se zpět k povídání o Erikově rodinném zázemí a dětství. Vyšlo najevo, že když mu byly pouhé tři roky, tak se vzbudil uprostřed noci a založil oheň uprostřed kuchyně. Od té doby byl ohněm naprosto posedlý. A to odpovídá té poruše, o které jsme se bavili. Když mu bylo devět, tak udělal něco ještě horšího. Uškrtil sousedovu kočku za pomocí zahradní hadice. Když se ho rodiče ptali, proč to udělal, tak odvětil, že ta kočka byla obtěžující. Úpřímně vůbec nechápu, proč ti rodiče nevzali nikam na terapii po tom, co se tohle stalo, ale asi ten incident prostě jen chtěli ututlat, což není dobré řešení. A možná, že se tento incident stal kvůli tomu, co Erik tenkrát zažíval ve škole. On totiž dlouho nevěděl o tom, že Ted není jeho biologický otec. Ne, že by na tom záleželo, ale znáte děti. Děti ve škole Erika škádlili a říkali mu, že Ted není jeho pravý otec a tak se o tom Erik dozvěděl touto smutnou cestou, když mu bylo těch devět let. A to je důvod, proč by se rodiče měli dávat velký pozor na to, co před dětmi říkají, protože ty děti to asi neměly ze své hlavy jak by na takovou věc mohli přijít. E, o tom se prostě muselo mluvit v těch domácnostech, že Ted není Erikův otec. Pokračujme. Erik se prý pomočoval až do svých 11 let, což by též mohlo odpovídat před chvílí zmíněné poruše. Teď zpět k Tedovi. Ted se u soudu nechal slyšet, že za ním Erik jednou přišel s tím, že se bojí, že ublíží své starší sestře. Stalo se to na jaře roku 1993, tedy jen pár měsíců před vraždou malého Derika. Erik za teden přišel s prozbou o pomoc. Erik mu řekl, že se poslední dobou hodně hádá se svojí starší sestrou a bojí se, že v brzké době vypíjení a někomu ublíží. Ted svému nevlastnímu synovi doporučil, aby se vybil na boxovacím pytli. Erik za ním měl o pár dní později přijít a říct, že už ho to netrápí, protože se prý o všechno postaral. Zašel prý do lesa a opakovaně byl pěstmi do kmenu stromu, až mu tekla krev. A tohle jeho rodiče opět nijak neřešili. Oba u soudu vypověděli, že byl Erik ve škole šikanovaný kvůli tomu, jak vypadal a jak mluvil. Trpěl totiž i vadou řeči, kvůli které někdy mluvil nezřetelně a prskal. A to prý Erika velmi frustrovalo a vadilo mu, že mu druzí nerozumí. No a teď k problémům přímo v rodině Erika. Dále víme, že Erik žárl na svoji starší sestru, jelikož ta dostávala spoustu dárků od prarodičů ze strany biologického otce. Erik však nedostával nic a vůbec se s ním nechtěli vidět. A pokud to zní, jakože se Erikova starší sestra Stacy doma měla dobře, tak tomu tak nebylo. Ona se z té domácnosti odstěhovala už ve svých 16 letech. V červenci roku 1993, tedy opravdu krátce před těmi tragickými srpnovými událostmi. Stacey se nechala slyšet, že byla ráda, že konečně vypadla, protože to doma bylo naprosté peklo. Rodiče prý na ní a na Erika neustále křičeli a Ted je i byl. Aby toho nebylo málo, tak si potvrdila, že si její nevlastní otec dvakrát nevhodně dotýkal. Ohlásila to a chystala se to řešit před soudem, ale její matka ji uprosila, ať to nedělá a tak Stacey nakonec lhala pracovníkům ze sociálky a tvrdila jim, že si všechno jenom vymyslela. A tohle mě naprosto vytáčí, protože jaká matka tohle udělá a pak s tím chlapem ještě je. To je, to je opravdu na hlavu. Stacy to sebralo tak moc, že upadla do depresí a skoro se předávkovala léky. Erika, Stacy popsala jako toho nejmilejšího člověka z celé jejich rodiny. No takže tohle všechno jsou poměrně zásadní informace, které nám to celé trochu osvětlily. 16. srpna roku 1994 se porota o rozsudku radila jen 8 hodin a přišla s tím, že Erik je vinen z vraždy Derika Robí a byl při ní příčetný. Porota tak naznala hlavně kvůli tomu, že Erik 4. chlapce přemlouval, aby šel s ním. Lákal ho a opětovně ho přemlouval i přesto, že Derik několikrát odmítl. Nakonec Derika vloženě zmanipuloval a toto vypočítavé chování potvrzuje, že si byl Erik plně vědom toho, co dělá a nebyl nepříčetný. Po dokončení činu a odchodu se navíc po pár minutách vrátil zpět, aby zkontroloval, že je Derek skutečně mrtvý. A to svědčí o tom, že moc dobře věděl, co provedl. 7. listopadu 1994 byl Erikovi udělený nejvyšší možný trest 9 let až do životí za mřížemi. Po celou dobu hlavního líčení Erik působil naprosto chladně a neprojevil žádné emoce. Bylo zvláštní poslouchat experty mluvit o všech těch děsivých věcech, které provedl při tom, co měl na sobě obličené v soudní síni. Měl na sobě dětskou mikinu z Looney Tunes. Je to velmi zvláštní a výrazný kontrast. Když byl Erik za mřížemi, napsal dopis pro Derikovu rodinu, který veřejně přečetl v televizi. Řekl. Vím, že moje činy způsobily hroznou ztrátu. Je mi to opravdu líto. Snažil jsem se co nejvíce přemýšlet nad tím, co Derek nikdy nezažije. Jeho šestnácté narozeniny, Vánoce, všechny, vlastnit svůj dům, odmaturovat, jít na vysokou, mít své první dítě. Chtěl bych jít zpátky v čase a vyměnit si místo s Derikem, zažít všechnu tu bolest, kterou jsem mu způsobil. Pokud by to znamenalo, že by dál žil, tak bych si to s ním vyměnil, ale nejde to. Konec citace. Erik mohl podat první žádost o podmíněné propuštění už skoro 9 let po vraždě. Jeho žádosti nebylo vyhověno, avšak Erik měl mnoho dalších příležitostí o podmíněné propuštění požádat znovu. Žádal každé dva roky po nadcházejících 20 let. Takže rodina oběti každé dva roky podstupovala období intenzivního strachu a utrpení. Dorin Robí uvedla. Vadí mi, že musíme žadonit, aby to monstrum zůstalo ve vězení, mohou dojít k závěru, že už si trest odpikal a bude propuštěn. Neuvěřitelně mě to děsí. Konec citace. V onom roce 2004 Erik poskytl rozhovor pro pořád 48 hodin. Jeho právník promluvil o tom, jak byl Erik šikanovaný. Řekl. Opravdu si myslím, že Erika už nebavilo hrát si v duchu na oběť. Chtěl zažít, jaké to je být agresorem. Konec citace. Erik byl po své první zamítnuté žádosti o podmíněné propuštění zklamaný, ale rozhodnutí komise chápal. Během jednání o svém propuštění komisi sdělil, že si vraždu užíval. Právě kvůli tomu, že to konečně nebyl on, kdo byl ten, kdo byl zraněný. Přiznal také, že kdyby nebyl v roce 1993 chcený, tak by nejspíš vraždil znovu. V roce 2009 Erik podal další rozhovor, ve kterém se svěřil, že jeho cílem je stát se poradcem, aby mohl pomáhat dalším dětem, které zažili šikanu tak, jako on. Řekl. Derek v žádném případě nebyl cílem mého vzteku. Cílem byli všichni ostatní, kteří si mě dobírali. A to je to, co jsem si představoval, když jsem mučil a zabíjel Derika. Konec citace. Erik také uvedl, že chápe Derikovu rodinu, která usilovala o to, aby zůstal za mřížemi. Řekl. Zabil jsem Derika a za to se opravdu omlouvám. Kdybych mohl být na jeho místě a zaujmout jeho místo na onom světě, tak bych to bez váhání udělal. Můžete mě nazývat monstrem, chladnokrevným vrahem, dítětem démona nebo samotným satanem. Ale to neznamená, že takový jsem. Změnil jsem se. Víte, Chci se oženit, založit rodinu, najít si práci, jít si za americkým snem. Konec citace. Erik se před komisí pro podmíněné propuštění objevil celkem, tuším, jedenáctkrát, někde se udává, že desetkrát, a když žádal po šesté, tak přišla řeč na jeho motiv. Člen komise jménem Richard Smith mu položil otázku: Proč jste si ho vybral za oběť? Erik odpověděl: Protože se tam objevil. Byl zranitelný. V tu chvíli jsem cítil, že ho dokážu porazit. Citově jsem se uzavřel, což způsobilo, že mi byl lidský život lhostejný a nevážil jsem si Derikova života. Chápu, že jsem vzal život dítěti, které si zasloužilo žít. Konec citace. Dále byl Erik dotázán, jestli svůj útok na Derika plánoval předem. Odpověděl, že ne přímo na Derika a dodal, V tu chvíli jsem se citově stáhnul do sebe. Když se to dělo, myslel jsem na studenty ve škole, kteří mě šikanovali. V duchu jsem se přesvědčoval, že až budu starší a dokážu se bránit, tak je zmlátím nebo jim fyzicky ublížím. A to mi pomohlo uzavřít se až tak moc, že jsem opovrhoval lidským životem obecně. Konec citace. Když přišla řeč na to, kam by po propuštění šel, tak odvětil, že rozhodně ne tam, kde se to stalo. Řekl: Pravděpodobně bych se ubytoval v nějakém asilu. A chápu, že jste doposud moji žádost vždycky zamítli. Nebyl jsem emočně zralý. Chápu, že jsem nebyl připravený. Teď se nedomnívám, že bych byl po mém propuštění přítěží. I přesto, že jsem Derikovi vzal život, tak si našich obou životů vážím a uvědomuji si závažnost situace. Ublížil jsem lidem a proto teď vím jistě, že už nikomu dalšímu ublížit nechci. Chci pomáhat. Konec citace. No, ale ani tohle na komisi nezabralo a Erikova šestá žádost o podmíněné propuštění byla zamítnutá. Ale jeho poslední žádosti bylo vyhověno. Došlo k tomu v říjnu roku 2021. Během tohoto slyšení se komisi svěřil se svými budoucími plány. Tvrdil, že má snoubenku, která studuje, aby se stala právničkou. Poprvé mu napsala, když chtěla vidět o nějakých věcech ohledně trestního soudnictví nad mládeží a při dopisování se prý zblížili a zamilovali se. Dále Erik uvedl, že cítil volání od Boha, aby se zapojil do duchovního úřadu. V době, kdy byl vězněn, studoval evangelizaci, ke které docházelo během křížových výprav. Kromě toho, toužil začít kariéru v tesařině nebo elektroinstalaci. Erik tenkrát radu ujistil, že nepředstavuje žádnou hrozbu pro veřejnost. Řekl jim, Člověk, který stojí před vámi, není ten 13-letý, který zabil Derika. Pokud byste mi dali šanci, tak nejen, že bych prokázal, že nejsem nebezpečný, ale nepochybně bych prospěl společnosti. Konec citace. Erik se ve věznici od roku 2005 choval naprosto ukázkově. Do té doby prý opakovaně porušoval stanovený pořádek a kázeň. Dopustil se mnoha přestupků a to například kouření cigaret a líbání jiného vězně. A Tohle tenkrát výrazně ovlivňovalo výsledek jeho žádosti o propuštění. Komise totiž měla za to, že když se Erik neumí chovat ve vězení, existuje větší šance, že by zákon porušil i na svobodě. K zamítání žádostí také značně přispívalo Erikovo rozhodnutí, že půjde po propuštění bydlet zpět na vesnici Savona. Proti tomu se vždy výrazně ohradili Derikovi rodiče a komise obdržela i spoustu dopisů od tamních obyvatel. Ale ano, později Erik od tohoto rozhodnutí upustil a uvedl, že půjde bydlet jinam. Právě Erikovo bydlení poté ale oddalovalo jeho propuštění, jelikož dlouho nebyl schopen dodat adresu, na které se bude zdržovat. Nakonec to nějak vyřešil a v únoru roku 2022 byl propuštěn. Ještě v prosinci roku 2021 se ve vesničce Savouna uspořádala míru milovná demonstrace, Jejíž cílem bylo upozornit na to, že ho tamní obyvatelé nechtějí mezi sebou. Derikova matka Dorín o tom řekla: Nebála jsem se o nás tak moc, jako se o nás báli ostatní. Nedovolím mu, aby zabíral místo v mé mysli. Nevšímám si toho, kde je a co dělá, protože mě to upřímně vůbec nezajímá, pokud není blízko našim přátelům. Konec citace. Erik by skutečně neměl bydlet nijak blízko, co víme, tak se nejspíše usadil v Queens v New Yorku a ve vesnici Savona se ještě neukázal. Dále Doreen a Dale uvedli, že se jim příčí, že někteří lidé tvrdí, že je Erik svým způsobem nevinný. Doreen řekla: Někteří lidé říkají, že je Erik stejně bezúhonný jako náš malý chlapec, kterého našli ležet tváří dolů v lese. Nechceme, aby se na Derika zapomnělo. Konec citace. Potom, co byl 42-letý Eric Smith po 28 letech za mřížemi propuštěn, se Derikovi rodiče nějakou dobu zdržovali prohlášení. Nakonec však souhlasili, že budou součástí pořadu 48 hodin a promluvili o tom, jak je Erikovo propuštění osvobodilo. Dorin uvedla. Chápu, proč mu po těch letech dali další šanci. Je to dobré pro něj i pro jeho rodinu. Jsme si vědomi toho, že je na svobodě a v jistém smyslu to osvobodilo i nás, už žádné další jednání o podmínečném propuštění. Teď znovu můžeme žít naše životy, můžeme se posunout dál. Konec citace. Dale a Doreen jsou rádi, že už nemusí každé dva roky poslouchat detaily hrozné vraždy malého Derika. Dlouhé roky bojovali za to, aby Erika udrželi za mřížemi, ale teď je jim prý líp i přesto, že se dostal ven. V průběhu těch dlouhých let Derikovi rodiče lobovali za změnu zákona, která by u násilných zločinců pozměnila současnou čekací dobu mezi žádostmi o podmíněné propuštění ze dvou na pět let. A to z toho důvodu, aby se oběti a jejich příbuzní nemuseli tak často vracet ke smutným vzpomínkám. Dale a Doreen jsou rádi, že už nejsou podrobovaní traumatizujícím slyšením a mohou na Derika vzpomínat jako na veselého chlapce, kterému se ve vesnici říkalo malý starosta, protože byl všemi oblíbený a společenský. Každý rok na výročí Derikovy smrti se rodina snaží dělat něco zábavného. Něco, co by se Derikovi líbilo. V součástí dne musí být vanilková zmrzlina, protože tu měl Derik nejradši. Dale uvedl. Každý druhý srpen, v den, kdy jsme ho ztratili, se snažíme dělat něco zábavného. Bílá zmrzlina s cukrovou posypkou. Tak Derik říkal vanilkové zmrzlině. Takže tu ten den musíme mít. Dorín dodala, Kdykoliv jsme, musíme najít a koupit smrzlinu. Dale rozhovor o tomto tématu ukončil slovy I když je to smutné, je to veselé. Ve vesnici Savona, hned kousek od baseballového hřiště, které po Derikovi bylo pojmenované, nyní stojí i jeho vlastní socha v pozici pálkaře. A přesně takhle si ho musíme pamatovat. Dejte mi prosím vědět, co si myslíte o Erikově propuštění. Myslíte si, že měl dostat do životí bez možnosti podmíněného propuštění a nebo je dobře, že se dostal ven. Jinak doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, dejte mu prosím like, moc mi to pomůže. A pokud je tohle třeba už druhé video, na které se díváte a ještě nemáte odběr, tak to napravte a můžete si zapnout i upozornění na nová videa, aby vám žádný nový příběh neunikl. Videa vydávám minimálně jednou týdně a na kanálu jsou už jich desítky. Sledovat mě můžete i na Instagramu nebo na TikToku. Všechny potřebné odkazy najdete v popisku videa a bude tam odkaz i na můj e-shop, kde můžete zakoupit můj merch. Pokud byste mě chtěli podpořit trošku jinou formou a zároveň obdržet různé bonusy, jako je například dřívější přístup k mým videím nebo k bonusovému obsahu celkově, můžete se stát mým patronem. Odkaz na Patreon též najdete dole pod videem. Na závěr bych tak jako vždy chtěla poděkovat mým patronům, jejich jména právě teď běží na obrazovce a jmenovitě bych chtěla poděkovat patronům, kterými jsou Lucie, Maruran, Mirča, Rebecca Plex, Denča, Evangeline Black, Reřet20, Katka, Tereza, Sofie, Matěj a Petra, Miranda, Anet, Sage, Denisa, Krátká startka, Natalí, Evžénie, Gigi, Aťka, Markéta, Andrea, Martin, Dagmara, Jitka, Kate von Hell, Mirka a Anička. Všem vám moc-moc děkuji za zhlédnutí a za vaše komentáře a uvidíme se zase příště.